Já vás zdravím, tady zase z venkovní tělocvičny a chtěl jsem se s váma dneska podělit zase o jeden příběh, který se mi zase tady stal na tomhletom místě. Ráno tady byla nějaká školka, nebo lepší, přišla nejprve nějaká paní učitelka, která tady pověsila nějaké fáborky, takže jsem pochopil, že asi bude se chystat nějaký závod, no a zanedlouho přiběhly tři první děti. A tak první paní učitelka je pochválila, že jsou tady první, že jsou rychlí, že předběhli ještě i nějakou jinou dvojici nebo trojici. No a potom ale najednou spustila, protože zjistila, že vlastně jedna z těch holčiček, Sofie se jmenovala, pozbírala všechny papíry. Jsem pochopil, že teda tam šlo o to, že jsou nějaké stanoviště po cestě prostě. A ty děti mají tam napsané různé úkoly a mají ty úkoly plnit a vlastně potom doběhnout postupně sem a tady asi se teda počkat. No a ta holčička Sofie prostě posbírala všechny ty papíry, takže ty ostatní děti neměly vlastně podle čeho plnit úkoly. No a tak jsem si říkal, to je vtipný, jenže co nastalo, to mi docela překvapilo, jako u učitelky ze školky, která má na děti jeden z největších vlivů, kromě teda rodičů, mi docela překvapilo, jak začala ty Sofii prostě říkat, jak to udělala všechno špatně, jak prostě to celý zkazila vlastně všem ostatním dětem, jak teďka ty děti tam budou prostě chodit a samozřejmě to nikdy nenajdou, protože to všechno sebrala a že je to stejný jako ve škole, prostě nedává pozor, že jí to čtyřikrát říkala a Sofie zase prostě neposlouchala, takže to celý zkazila, že to snad není pravda a tak dál. Jsem si říkal, OK, tak jako je naštvaná, ale tak to už by mohlo stačit. No, načež paní učitelka zvedla telefon, zavolala teda ty druhý vychovatelce nebo učitelce, která čekala zřejmě teda někde na tom startu. Celou tu situaci převyprávila, znova řekla, prostě několikrát zopakovala, jak prostě Sofie to celý pokazila, jak je neschopná, teďka tady prostě stojí, všechno to prostě pokazila všem dětem, takže teď bohužel budou muset jako vymyslet asi něco novýho, nebo to můžou rovnou zabalit. A ta Sofie prostě vedle ní stála celou dobu, prostě byla už z toho jako zdrcená, smutná, tak jsem si říkal, že už jí snad jako něco řeknu, ale tak není to moje věc, že jo, na druhou stranu, takže jsem teda mlčel. No načež teda jsem čekal, OK, tak přijde prostě s něčím, jak to vyřeší. No a na to prostě paní učitelka znova začala prostě hořekovat, jak je to všechno strašný, že je opravdu naštvaná, že ji Sofie opravdu naštvala a že teď jako co teda budou dělat. A my v tu chvíli jsem si říkal, jako jestli by nebylo lepší udělat třeba to, si vezmu na pomoc vlastně jedno takové doporučení Dalea Carnegieho v jedné z jeho knížek, co jsem kdysi četl, že vlastně přesvědčte druhého, aby nápad vznikl v jeho hlavě. A myslím si, že by bylo docela hezký, aby prostě ta učitelka řekla, hele, tak prostě stalo se, jako nemusela tolik dní nadávat, prostě chudák byla fakt zdrcena. Stalo se, OK, tak prostě víš, že už to prostě nikdy neuděláš nebo tak a pojďme teď vymyslet nějaké řešení spolu. Mohla samozřejmě, asi nečekám, že Sofie by s něčím přišla sama, jestli to byla školka, prostě jestli bylo třeba 5-6 let, možná víc, možná to byla nějaká základní škola, už možná 8-9. A čekal bych třeba, že přijde ta učitelka s něčím, ale jakože ta Sofie by mohla mít prostě pocit, že to vymysleli spolu, nebo že OK, udělala jsem chybu, ale prostě teď se mi napravila. A jaký by to byl potom pocit pro ní, jako jaký by dostala do života obrovské jako poučení, nebo něco, že OK, můžu udělat chybu, ale prostě vymyslím nějaké řešení a tím to prostě spravím, nějaký plán B, prostě něco udělám. A takhle vlastně jenom dostala fakt z prda a chudák tady prostě potom seděla, nedutala. Takže učitelka teda, když jí konečně jako všechno řekla, co měla na srdci, tak začala, že teda rozmístit tady ty papíry, tady podél cestičky, která tady je, takže ty papíry byly 2 metry od sebe. Potom přiběhly prostě všechny ostatní děti a teď jste nevěřili prostě, jak to všechno zase učitelka zopakovala. Všem jim to řekla, jak to prostě Sofie celý pokazila a co se prostě dělo potom, že Sofie tady seděla u nějakého papíru, začala teda plnit nějaký ten úkol, sama chudák prostě svěšenou hlavu, ještě jak slyšela, jak to ta učitelka všem říká. A je to hrozný, já to opakuju pořád dokola, ale to bylo pořád dokola. Já jsem prostě fakt se nestačil divit, že prostě člověk jako vzdělávající prostě děti, takhle jedna s dětma. A pak ty lidi prostě chodí psychologovi a tohle to si řeší ve 30, ve 40 letech, co si nazbírali prostě, nebo co pobrali někde v 6, v 7 letech, jo. No, takže Sofie tam teda seděla
A teď jedno za druhým ty děti prostě za ní chodili a říkali: Sofie, ty jsi to celý pokazila. A druhý dítě přišlo: Sofie, ty jsi to neslyšela. A čtyřikrát nám to paní učitelka opakovala a ty jsi to prostě neslyšela, nesplnila, zase to teďka kvůli tobě to máme pokažený. Pak přišel nějaký kluk a teďka je to prostě strašně jednoduchý, co prostě tady to nic není teďka, že to tady splníme ty úkoly. To už jsem se prostě neudržel a řekl jsem tomu klukovi: hele, jako ty jsi nikdy nic nepokazil, jako to by se nikdy nic jako nestalo, takový se neudělal nikdy žádnou chybu, tak co můžete čekat od malého dítěte, že jo? Tak jsem možná si to mohl nechat pro sebe. No nicméně říkal jsem si, tyjo, fakt je mi ty Sofie strašně líto, jako já jsem měl největší chuť za ní přijít a říct si: hele, pust to z hlavy, prostě to se stane, ok, udělala si chybu, ale tak ježišmarja, nehleď na to, prostě co říká tady paní vychovatelka, protože, no a chtěl jsem ji nějak pozbudit, prostě nějak, když jsem viděl, jak tam tak sedí smutná, chtěl jsem ji nějak prostě jako dodat tu sebedůvěru, nebo pozvednout tu sebevědomí, nebo něco prostě v tom smyslu, něco udělat, aby nebyla takhle smutná, chudák malá. No a pak jsem si říkal, ale to je divný, já tady prostě budu říkat něco malý holce, tady prostě tak budu poslouchat nějaký keci s paní učitelky. Takže jsem to nechal bejt, ale co pak mi napadlo ještě, že bych teda mohl si první promluvit s tou učitelkou a pak teda třeba říct něco té Sofii. No a tak jsem vymýšlel celou dobu, mám to říct, nemám to říct, to není to prostě moje záležitost, ale na druhou stranu fakt se mi to nelíbilo. A říkal jsem si, byl jsem zvědavý sám na sebe, jak to udělám, aby to bylo vlastně co nejvíc jako takovou diplomatickou cestou. A protože samozřejmě ten člověk, nebo každý z nás máme nějak vyskládané životní zkušenosti, nějaké hodnoty svoje, na kterých prostě stojí ten náš život, podle kterých jednáme, podle kterých přemýšlíme a jednáme. A je jasné, že když někdo udělá tohleto, tak já pak po něm nemůžu chtít prostě, aby během vteřiny řekl: jo, máte pravdu, tak to jsem samozřejmě nečekal. Ale spíš jsem si řekl, OK, udělám to, řeknu jí nějaký svůj postřeh nebo co si o to myslím já. A jsem zvědavý sám na sebe, jak hodně diplomatický dokážu být. No takže děti tady splnili ty úkoly, došla ta druhá učitelka, a se kterou jsme trochu tady prohodili řeč, protože byla někde ze zahraničí, z Německa, no, z Rakouska, a tak jsme popovídali tady o tom, jak jsem cvičila. Tak. No a potom teda, jak už jsem jeli na odchodu, tak já jsem jí řekl, hele, jestli můžeme jít na chvilku stranou, že bych se s ní chtěl, jako jenom, že bych chtěl něco říct. Tak jsem jí to celý řekl, načiž, co jsem mohl čekat, že jo. Dostal prostě taky skoro sprchu, jakože první to bylo na takový opravdu jako únosný úrovni, že prostě řekla, no ale nás taky prostě všichni jako rodiče vychovávali takhle a bla bla bla, takže jsem říkal, no to jako pro sebe, že to samozřejmě nikam nepůjde, ale jsem říkal, ne, to si jako neberte nějak špatně, je to jenom můj postřeh nějaký, že prostě si myslím, že to stačilo říct jednou a nebo jí to říct, ok, prostě tak udělala chybu, ale že třeba mohla přijít s nějakým řešením, anebo mohla prostě jí to říct, OK, a tak teďka udělám prostě to a to, stalo se to, tak příště prostě už poslouchej a udělej to tak, jak to říkám. A no takže, takže tohle to jsem jí celý prostě řekl, načež prostě to vyústilo v to, že jsem dostal odpověď, hele, já se do vašich věcí nestarám, tak vy se taky do mých nestarejte, a paní učitelka otvrčila. No, nevím, jestli někoho z vás tím třeba pobouřím, co jsem tady teďka řekl, co se mi stalo ta zkušenost, ale jak říkám, já jsem to nechtěl nechat jenom tak, byl jsem zvědavý hlavně sám na sebe, jako jak diplomaticky to dokážu říct. A jestli máte třeba vy nějaký návrh, protože ono je samozřejmě strašně jednoduché kritizovat, ale nepřijít s žádným návrhem, to prostě dokáže každý, nebo jak se říká, taky po bitvě každý generál. Takže klidně budu rád, když mi pod tohleto video napíšete nějaký názor, nebo klidně natočíte i nějakou video odpověď. Řeknete mi třeba, co si o tom myslíte vy, protože samozřejmě, že děti neposlouchají, jako co po nich můžeme chtít, a samozřejmě, že výchova je těžká a já ještě děti nemám a možná, že vlastně tohleto video točím ve finále pro sebe, abych, až děti jednou budu mít, tak abych se na tohleto video mohl podívat a říct si, aha, tak možná bych měl taky nad tím popřemýšlet, jak se třeba já chovám, jak já jako vzdělávám a učím ty své děti. Takže jestli budete mít nějaký názor, připomínku, nebo jestli se vám to bude líbit, to video, klidně ho sdílejte a budu rád za veškeré vaše komentáře. Díky, mějte se krásně a hezký večer.